Co to? Co to je? Co to je? Já nevím. To je UFO nebo jako? Co to je? What the fuck? Co to? Co to do... Nedělá to někdo? A čím jako? Já nevím, nějakým laserem? Ne. Co to? Prdele je? Já nevím. Ty vole. What the fuck? No to... Co to bylo? To vizí? Tam je stala teda. Kde? No tady stala. No, jo. Ale nevím, co to je. No to... Co to je? A tam je stala teda. Z čeho? Tady z toho mraku. No, dobře. Co to je jako nevím. je? Tak má někdo nějaký, já nevím. Teď není... A z čeho jako... Co to kurva, co to do prdele je? What the fuck? Můžeš mi do prdele říct, co to jako bylo? A jak by to asi tak někdo dělal, jako tak po obloze prostě. Zase. To bliká méně. Já to vidím zase. Já to Co vidím a to? nechápu to. Co je za těma mrakama? Tady jsme. Tady jsme. Ne, nic nedělej. Se bojíš? Nevím, ty vado, nevím, co to je. The fuck? Hej, já už nic nechápu, to je. Tak tohle absolutně nechápu. Jo. Nasedí zase dovnitř, ať vidíme pořádně. Teď to publiklo modře. Co? Teď to tam svítí modře, podívej. Co to je? Já nevím, vím si to. Bojíš se? Ne. No tak chápeš to? A teď to už úplně zmizelo. Ty vole, já se myslím nebor. Tak to vlastně. Já ne. A teď je to tam, takhle se to rozsvítilo, jakoby. Jo.